si vždy se vším rady na cestu se chystá. Dost se tu země chce mít sny své pod hladinou žít, tak přidej se k nám. Ač se cesta dlouhá zdá, pro nás se kouzlo má, my po ní půjdem stále dál. Znát chcem skvělá tajemství, co skrývá ten náš divu krásný svět. Zhouby modravých moří se zázraky množí, náhle v ruce důkaz máš krásný střed země zná, když na cestu se dá. Kdo by se však léček bál, ať doma sedí. Tak opluj s námi lodí, přítel dobrý se hodí, jak poradit líp. Barnabáše i Číka znáš, Rumy snad veš poznávaj. Zas dobrodružství volá, nikdo mu neodolá, jak se jednou vydáš, musíš jít. Středu země chcem a podat důkaz všem o jeho skrytých tajemství. Máme plány báječné a nesplnit je byl by vážně dřív. Já chcem na dně moře být, do středu země jít, až na dně moře být. Uplynulo 6 dní, když jsme opustili Londýn a vydali se na cestu do středu země. Messie Sullivan, s nímž se náš pán vsadil o 20 000 liber, vyslal svého zlotřilého spojence Chidlinga, aby nám zabránil dojet až k cíli. A kdyby nebylo Messie Foga, tak by se mu to skutečně podařilo. Dorazili jsme do Hamburku, kde jsme nastoupili na loď Eleonoru, která nás měla bezpečně dovést do Kopenhagenu. Alespoň jsme si to tehdy mysleli. Mezitím v Londýně v reformním klubu byli naši přátelé přesvědčeni, že naše cesta bude úspěšná. Pouze pan Sullivan byl jiného názoru. Pár bláznů si myslí, že Fok vyhraje a jsou ochotni vsadit na něj hodně peněz. Takže kdyby milý Fok náhodou prohrál, bude ze mě milionář. Nebyl bych si tím zas tak jistý, protože pan Fok ukázal již tolik odvahy a ducha přítomnosti, že vždy všechno zvládl. A vzal sebou profesora Lidenbrocka, což je pro něj veliká pomoc. Ten pán je přece zkušeným geologem. Hloupost! Fok uzavřel sázku, kterou nemůže nikdy vyhrát. Nikdo se nemůže dostat do středu země a náš milovaný pan Fok prostě prohraje. Mám dobré zprávy, pánové. Právě jsem se dozvěděl, že pan Willy Fok je na cestě do Kopenhagenu na palubě lodi Eleonora. Starý, dobrý Fok. No to je výborné. Moc dobrá zpráva, vidíte. No, nepřeceňujte takové drobné úspěchy, vážení. Jak se Chidlick rozjede, tak Willy Fok a jeho přátelé už nemají šanci. Můj klobouk, Willy, můj klobouk. Žádné strachy, princezno, já ho najdu a hned ho přinesu. Dobrý den, pane, je to váš klobouk. Dobrý den i vám, pane. Není to přímo můj klobouk, patří totiž mé ženě. Díky, velmi vám děkuji. Pane Fogu, pane Fogu. Vypadá to, že vás někdo volá, pane Fogu, s bohem. Až nastane vhodná chvíle, Willy Fogu, tak s tebou zatočím. Hned jsem u vás, profesore. Cože? Řekl jsem, že hned přijdu. Ach, můj klobouk, díky, Willy. Tak pojďte už, prosím, musíme si najít loď, která nás odveze do Reykjavíku. Času není na zbyt. No ne, Mondi, to je tedy nápad cestovat až do středu země. Hej, Barnabáši,
jen neklesej na mysli. Kdyby pan Fok slyšel, že takhle mluvíš, nechal by nás tady a my bychom zmeškali všechna dobrodružství. Ale Čiko, slyšel si, co pan Fok přece říkal, že jedeme na dlouhou a velmi nebezpečnou cestu na Island. Jen žádné strachy, pánové. Naše loď Valkýra je rychlá a zcela bezpečná. Rozuměl jsem vám, pánové, správně? Říkali jste opravdu, že chcete plout až na Island? Tak to my taky! My chceme... doplout na Island co nejdřív, no a my vás tam můžeme dovést. I nám pomůžete, monsieur? Jasně, jsem kormidelník na lodi jménem Valkýra, plující na Island. Pojďte za mnou a já vás představím kapitánovi. Cestujete společně? To si teda pište, pane, my držíme vždycky pohromadě. Tak, pane Fogu, vypadá to, že problém s dopravou je už vyřešen. Přesně tak, pane Fogu, ten námořník tvrdí, že Valkýra je velmi rychlá a bezpečná loď. Zaveďte nás, prosím, ke kapitánovi. Jdeme, Barnabáši. Tak, půjdeme se podívat na loď, která nás odveze do Reykjavíku. A kdy hodláte vyplout? My máme totiž značně na spěch, kapitán. Můj přítel má pravdu, vážně dospěcháme. Jste si jist, že nás tato loď doveze do Reykjavíku rychle? Jste na nejrychlejší lodi v celém Kopenhágenu, pánové, a když se spojí přední a zadní plachty dohromady, uvidíte, že naše loď popluje rychleji než sám vítr. Věřte mi, že není rychlejší cesty do Reykjavíku. Tak, horní fešák v plné parádě. Jaký pak horní fešák, o čem to vlastně mluvíš? Přece o plachtě. A to snad ne, to jsou vtipy. Proč jsem se jen vyšplhal tak vysoko? Hej, Barnabáši, hned mě odtud dostaň dolů. Hele, Čiko, máš tam o tu dobrý výhled. Nikdy jsem netušil, že si tak libuješ v lezení do výšky. Ty, já to nesnáším, ty jeden moulo. Tak už mě sundej. Chyť se toho žebříku, Čiko, a lez za mnou. Není čeho se bát, to mi věř. Pát? Já procestoval celý svět od New Yorku po Singapur a měl bych se bát nějakého provazového žebříku? Jdeme na to, přítel, jasný? Fajn, jdeš na to dobře, Čiko. Jen si pamatuj, že se nesmíš podívat dolů. Kdyby ses podíval dolů z tak velké výšky, mohli bys dostat závrat, je to jasné? Co jsi to říkal, Barnabáši? Dostal bych závrat? Mohl bych dostat závrat, když se podívám dolů? Dostal bych... To je vážně hrozná věc, Barnabáši. Já mám závrat. Je to horší než plout na sudu. Myslím, že spadnu dolů. To bylo o vlásek. Ještě štěstí, Barnabáši, že máš tak velikou hlavu. Tentokrát ti to vyšlo, Čiko. Ale příště dávej pozor. Víš, že nás čeká dlouhá cesta. Víte, musíme ještě naložit jeden náklad, ale jakmile s tím budeme hotovi, můžeme dorazit až na Island přibližně za 5 hodin. Na prohlídku tak krásného města, jako je Kopenhágen, nám tím pádem moc času nezbude. Nebojte se, můj kormidelník vám ukáže všechno, co stojí za vidění. Z výhlídkové věže v Kirk Belfry. To je báječné, pokud... aspoň doufám, že to nespůsobí další zpoždění na cestě této lodi. Nedělejte si starosti, profesore Lidenbrocku. Barnabáš zůstane tady a připraví naše zavazadla. Půjdeš s námi? Raději bych zůstala tady a četla si knihu o Islandu, kterou si mi dal. Bude dobré, když se dozvím něco o místě, kde mám čekat na návrat vaší výpravy. Řekl bych, že Kirk Belfry je přímo před námi. Tak se zdá, že pohled na město Kopenhagen z výšky musí být skutečně nádherný zážitek. Váš názor, profesore? To určitě je, pane Fogu, ale počkejte, až vyšplháme na sopku. Pohled, který se nedá s ničím srovnat. Ty jsi mi neřekl, že cestujete k sopce Sneffels, milí příteli. Co vás k tomu pro boha vede? Mají namířeno dovnitř. Jít dovnitř sopky? Ty říkáš, že se chtějí dostat dovnitř kráteru? No to je šílený nápad. Veďte nás, pane Fogu. Pane Fogu, něco se vám nezdá? Kde pak? Všechno je v pořádku, profesore. Hned budu u vás. Výborně, kráčej teď přímo k mé pasti. Tentokrát už toho nevyvázneš, milý Fogu.
Vypadá to, že je zamčeno, přátelé. Škoda, protože kapitán si moc přál, abyste to viděli. Doufám, že tu někde najdu klíč. Pane Fogu? Nedělejte si starosti, Valkýra bude brzy odplouvat. Raději se vrátíme do přístavu. Je to velká škoda, protože jsem přesvědčen, že pohled z téhle věže je stejně tak uchvatný jako pohled z vrcholu sopky Sneffels, profesore. Dobré jítro, paní. Snad bych vám mohla pomoci, pánové. Já jsem totiž strážkyně na věži Belfry. O ne, hele, co to do tebe dělo? Uklidni se, no tak, my už odtud stejně odcházíme, tak se uklidni. Přišli jsme se podívat na město, paní, ale věž byla bohužel zamčena. No tak, co to děláš? Nech mě na pokoji. Musíme se pospíšit, přátelé, čas utíká. Klidně si všechno prohlédněte, pánové, tak můžete jít. Nezdržíme se dlouho, paní, ale kde je Čiko? Čiko, kde pak jsi? Čiko, teď není čas na hrátky s husou, musíme si pospíšit, všichni už na tebe čekají, tak to. Ale já si s tou husou nehraju, pane Fogu, věřte mi. Koukněte se, paní huso, proč tu neodletíte, co? No jasně, jasně, není třeba se rozčilovat, já. A maminka mi říkala, abych se s nikým nepouštěl do řeči, hlavně ne s husama. Proč nejdete nahoru, pane, já tu na vás počkám. Děkuji, paní. Tak pojď, Čiko, trochu si pospěš. Ani důvtipný, pan Fok nebude vědět, jak se dostat ven. Zmečká loď, pan Sullivan vyhraje sázku a země bude boháč. Naše zavazadla jsou už zbalena, princezno. Díky, Barnabáši. Řekněte mi, kapitáne, kolik nám zbývá času do vyplutí? Musíme vyplout za 2 hodiny. Už se váš manžel a profesor vrátili? Ne, snad bychom se po nich měli podívat. Nevyznají se ve zdejším okolí a je možné, že je mohlo něco zdržet. Nedělejte si starosti, princezno. Mají sebou dobrého průvodce, že, kapitáne? Tamhle to bude zřejmě naše loď. Ano, je to Valkýra. A zdá se, že se už připravuje k odplutí, profesore. Kde? Já nic nevidím, pane Fogu. Mně se tam vůbec nic neobjevuje. Takhle. Aha. Nemáme pro vás moc dobrou zprávu. Týká se naší cesty na Island. Už nikdy se nedostaneme na loď, pane Fogu. Jsme tu zamčeni. Zamčeni? Bohužel má Čiko pravdu. Byli jsme tu zamčeni a dveře drží tak pevně, že je nemůžeme otevřít. Jestli loď odpluje bez nás, jsme ztraceni. Musíme doplout na Island aspoň do začátku července, kdy slunce vrhá stín nahoru z Kartáric. Ano, je to tak, profesore. Musíme vědět, kam dopadá stín, abychom mohli určit, kde je vchod přímo do středu země. Jo. Dokážete to otevřít, pane Fogu? Je to pevně zavřené, milý profesore, a obávám se, že dostat se odtud nebude vážně nikterak snadné. Okna jsou vysoko a stejně jsou malá, abychom se jimi dokázali protáhnout. Aha. Jen klid, pánové, Čiko, a já vás odsud dostaneme dřív, než byste řekli vyhoďte kotvu. Víš, kámo? Jasně, že jo, dostaneme vás ven, když nevím zcela přesně jak. Za chvíli to uvidíš, Čiko. Vy, pane Fogu, prosím, půjčte mi vaši sponu na kravatu. Povedlo se! Hned jsme tady! Kéž by měl Barnabáš klobouk, to ne! Skáčeš první! Když skočím první, tak si první zlomím nohu! Dobře, Čiko, skočíme společně! Jste celý? Tak slyšíte mě tam dole? Ano, pane Fogu, jsme v pořádku! No tak, prtě vstávat, musím ti vylézt na záda. Posluš si, já jsem na ústrky o tebe už zvyklý. Co se to tady děje? A co jste vlastně zač, madam? Zatím to vyměn já a ty to taky brzy zjistíš, Willy Fogu. Takže kdo pak jste a co od nás chcete? Řekl bych, že vůbec nejste žádná žena. Kdo vás poslal? My se zase sejdeme, Willy Fogu, a věř mi, že tě pak dostanu.
Tady máš pro ně malý dáreček. Nebojte se, paní Huso, až si budeme spolu příště zaplavat, nebude už voda tak špinavá, že? Fajn, hoši, napněte všechny plachty, aby do nich zadul mocný vítr, co vane od jihovýchodu k Islandu. Pak vytáhněte kotvu a jděte všichni na svá místa. Jasně, kapitáne. Vyrážíme, pane Fogu. Naše loď Valkýra začíná nabírat vítr a vy budete u sopky Sneffels včas. A nebudeme mít ani minutu zpoždění. Vím, že jste už slyšel o naší cestě na Sneffels díky Čikově vrozené upovídanosti. Víte tedy, proč jsme se vlastně rozhodli pro tuto dlouhou výpravu? To je jasné. Chcete ve středu země zřídit knihovnu pro profesora Lidenbrocka. Zdá se, že Čiko to celé tak trochu zamotal. Měli bychom vám vysvětlit, jak to skutečně je, milí příteli. Musíme dbát na to, aby nikdo nevěděl, kam jedeme a co tam chceme. Byli jsme už dvakrát napadeni a bylo by naivní domnívat se, že se ten dotyčný o to znovu nepokusí. Kdo je to vy? No, kdo si myslíš, že by nejvíc získal, kdyby nevyšla naše cesta a kdo je schopen klást nám lstivé překážky, aby nás zastavil, Romy? No jistě, je to Sullivan a Chidling, viď, Vili? Ano, jsou to oni. Ti, co nám způsobili tolik potíží na naší cestě kolem světa za 80 dní. Já sice nevím, kdo je Sullivan a Chidling, ale ujišťují vás, že na palubě mé lodi se vám nemůže vůbec nic stát. Vezeme náklad obilí a vlněných oděvů do Reykjaviku a kromě vaší společnosti je tu jen 5 členů posádky, takže není skutečně možné, aby vás někdo napadl. Je to tak, Vili. Pokud nejsou na palubě, nemohou nás přece sledovat na Island. Přesto je třeba být stále ve střehu. Nemůžeme si dovolit, aby se během cesty cokoliv přihodilo. Musíme hlídat všechny nástroje potřebné k výpravě. Čiko, hej, Čiko! Barnabáši, co děláš tam na druhé straně, ty jeden loudale? Co když pan Fox zjistí, že jsi zmizel a nehlídáš jeho cestovní brašnu? Ale Čiko, byl jsem jen koupit pár dobrot na cestu. Hele, jak velký pítel jsem toho přinesl. Čemu to? I když vím, že máš taky mlsný jazyk? Jsi blázen. Ale tyhle jsou pro tebe, Monami, měl jsi špatný den. Děkuju, Barnabáši. Tak s Bohem, Kopenhagene. Barnabáši, měl by zůstat dole a dohlednout na zavazadla. A pokud jde o tebe, Čiko, ty se podívej, zda jsou v pořádku lana, která budou potřebná, až přistaneme. Kde? V Reykjavíku. Barnabáši, co pak se mu stalo, dává víc povelu než kapitán. Jak dlouho bude trvat, než doplujem do Reykjavíku, kapitán? No, asi 10 dní, pokud se nedostaneme do silných větrů vanoucích od Fajerských ostrovů. Takže budeme v Reykjavíku 15. června, což je přesně ten den, kdy bychom chtěli začít. Jde to skvěle, kapitáne. Schovám se tady. Mondie, je mi tak zlé, řekl bych, že nebyl zrovna dobrý nápad zůstat dole a hlídat profesorovi Lindbrokovi cenné vědecké přístroje. Měl bych jít nahoru a nadýchat se čerstvého vzduchu. Ubohý hlupák, Chidling už se postará, aby se nikdy nedostali do středu země. To nic, neboj se, Čiko, už je tady. Rád bych ti pomohl bojovat s morskou nemocí, když jsi mi koupil tolik sladkostí. Jaké sladkosti, jsi blázen, Čiko? A prosím, nemluv přede mnou o jídle. Myslím ty dobroty, co jsi mi koupil. Mon die, já ti nekoupil žádné dobroty, Čiko, co blázníš? Tak tobě nestačí, že máš morskou nemoc. Ty máš ještě navíc ztrátu paměti, co? Ten hloupý kbelík! Já bych měl mít svou kajutu a netrčet tady v tom kabrlíku! Počkej, Barnabáši, je ti jen trochu špatně. Určitě ti bude mnohem líp, až vyplujem na širé moře. Mondie, vždyť ještě musíme přeplout to hrozné Severní moře. Severní moře není hrozné. Uvidíš, že bude klidné jako rybník a po celou cestu nám bude svítit slunce. To mi věř! Tohle je ale bouřlivý rybník. Co říkáš? Nechceš jít raději dolů, Barnabáši?
Během posledních dní jsme výrazně pokročili, pane Fogu. Brzy budeme v Reykjavíku, kde nás očekává můj dobrý přítel Fridriksson. Teď je 7:30, 15. června, takže zbývá 59 dní. Můžeme vyrazit hned, jak bude loď v přístavu, pane Fogu. A jsem si jist, že profesor Fridriksson už určitě zařídil vše, co je potřeba. Zem na obzoru, budem v Reykjavíku za necelé 3 hodiny. Díky za tu knihu, drahý. Řekla bych, že na Islandu bude nádherně. Je to jen malý výlet, brzy zas budeme zpátky. A až se vrátíte, budu toho vědět o Islandu nejméně tolik, co vy o středu země. Ahoj, Lindenbrocku, ty starý parda, jaká byla cesta, dobrá? Ahoj, Fridrikssone, rád tě zas vidím po tolika letech. Sbohem, příteli, a hodně štěstí. Bylo mi ctí mít vás na své lodi. Já jsem potěšen. Šťastnou plavbu. Klobouk, Barnabáši. Co je s ním? Je na křivo. Aha. Vítejte na Islandu. Je báječné, že jste tady, přátelé. Všechno je připraveno, abyste mohli pokračovat na své cestě. Váš průvodce Hans sem za chvíli přivede koně. Trochu mu pomůžete, ano? No já... Ty starý porde. Dávej pozor, až budeš lézt po stožárech, jo? A nezapomeň na Číka. Číko, Barnabáši, pospěšte si. Zdá se, že nás pan Fok už volá, Číko. Drahá princezno, dovolte, abych vás přivítal ve svém domě, zatímco bude váš manžel pryč. Až se vám to bude hodit, můžete vyrazit, i když je téměř 10 hodin večer. Hele, tak moment. Jak může být 10 hodin? Vždyť je ještě světlo, vidíte? V červnu a červenci tady noc není. Jo, je to tak. To znamená, že my dva budeme muset být vzhůru celé 2 měsíce, než se vrátíme zpátky. Mám pravdu? Ano, na to si musíte zvyknout. Na 75. rovnoběžce trvá denní světlo 2 měsíce. Už jste zpět, příteli. Zpět? No jistě, pane. I když bych byl rád zpět někde jinde, zvláště kdyby se to zpět týkalo Londýna. Ahoj, Hansi. To je Hans, váš průvodce. Moc toho nenamluví, ale má velkou sílu. Mým přátelům bude velmi užitečným společníkem. Rád vás poznávám. Vaše pomoc bude neocenitelná. Dovolte, abych vám představil profesora Lindbrocka. Máte velké štěstí, že se můžete zúčastnit tak výjimečné vědecké výpravy, milí příteli. Mondí, je, to je fakt. Bude to určitě výjimečné. Můj plat je 3 tolary za 1 týden. Ujednáno. A teď už můžeme vyrazit. Žádný strach, pane Fogu. Dohlednu na princeznu. A ty, Barnabáši, ohlídej pana Foga. Slyšíš mě? Slyším tě. A závod byl odstartován. Jak naše cesta pokračovala, jedno nebezpečí střídalo druhé. Ach, mondie, zdálo se, že nemůžeme věřit ani svým přátelům. Když jsme se přiblížili až k sopce Sneffels, vypadalo to, že se všechno kolem pokouší zastavit nás na cestě do středu země. Doufám, že to dokážeme, mon ami. S nimi dobrák Barnabáš, co chce na věky být přítel váš. K cíli do zemí vzdálený, dívat se na všechno, co se spatřit dá. Znát teď chcem pravdu o tajemství, Číko, Barnabáš a já. A já! Naše výprava dál
a o čest svou se bít. Vždy naplno jen žít. I vy musíte s námi jít.